Hezký den. Mým dnešním hostem je Vašek Kopta. Vašku, ahoj. Ahoj, dobrý den. Vašku, co ty a vaření? Já myslím, že to je vidět na první pohled, na obou. Tak samozřejmě láska k tomu je veliká, ale jestli umíš vařit, se ptám. No samozřejmě, jinak bych to nebyl. No nádhera. Dneska si uděláme tajský recept, tvůj oblíbený. Samozřejmě, sám jsem si ho objednal. Recept na objednávku, uděláme si tajské krevety. Jak na to? Pánvička, rozpálit, to je základ. Co to je? To je taková vychytávka v lahvičce, máme olej s dávkovačem vlastně. Hezký. Se dáme, zavřeme, nic se kape. Výborná věc. Tak, necháme rozpálit. Dej tam zelenou šalotku. Už teď? Nakrájenou, ano. Výborně. Tak, přidej tam papáju. Papáju, to není mrkev? Ne, to není mrkev, to je papája zralá. Přidej tam lehce cukru, tak asi lžičku. To je tohle? Vlastně. To není normální cukr řepný, že? To je třtinový. Třtinový, vidíš? Ty mě nemít. Já přidám trochu galangy, to je vlastně příbuzný zázvoru. Tak a na míchání můžeme použít tady tu lopatku klasickou, nebo, jako já mám tady vychytávku, hele, pinzeta, která je v takovýhle krytu. Pinzetu vyndám, ovšem, kdybych šel s takovouhle pinzetou do této pánvičky, jak ji zničím. Poškrábeš. Přesně, poškrábu. To znamená, tady je vychytávka, že máme tady různé nástavce, tak třeba použiju takovejhle, tady nastavím na tu pinzetu. No. Hops. Jo, takhle. Tady, hops. To jsou takové multiplikátory, že? A můžu míchat, jo? No, teda ne. Tak, přidáme curry pastu. Stačí? Bude to stačit. No možná, ještě bych dal trošku, je to škoda. Ještě tam málo dej. Tak. Necháme ji rozehřát. Tak, přidáme trošku kokosového mlíka. To není zakysená smetana. Není, ale je to tak hustý, viď, podobně. Mimochodem kokosový mlíko není to, jak si diváci myslejí občas, to vevnitř kokosu, ale kokosový mlíko se dělá tak, že se nastrouhá kokos, namočí se do vody, pak se to sedí a je z toho tohleto. Tak přidej krevety. Krevety dáváme až naposled, abychom je nepřevařili. U krevet platí stejně jako u jakýchkoliv jiných mořských potvor. Čím méně tepelně děláme, tím lépe. Tak. To znamená, chceme ty krevety, aby se nám jenom prohřály. Až červené, jak to bude hotový, jo? Teď naprosto amatérský dotaz. Když jsou takhle šedivý, to znamená, že jsou nepředvařený, ale jsou čerstvě vyloupaný. Tak, tak, přesně tak, výborně. Tak, necháme ty krevety prořát a já mezi tím nadrtím nepražené, nebo nesolené arašídy. To máš plný tady nějakých vychytávek, co je tohle, to taky neznám. Ta odkládačka na tu lopatičku, tak? To je perfektní. Aby si nezasvinil prkínko. Aha. A pokrm dokončíme, že přidáme rybí omáčku. Tu vlastně Tajci používají místo sojovky. Aha, tak to je to, co mě tak... Už jsem měl tu čest, děkuji. Limetkovou šťávu. No. A nudle. Skleněné nudle, které se namočily jenom do horký vody. Tak ukaž, na to možná bude ideální ta pinzeta. No, to bude lepší. Že to promícháme za pomoci té pinzetky. Pašku krevete v miskách. Jako poslední foreček navrch dáme buráky. Přidej koriandr. To jako na rozdobení jenom? Jasně. Mohu? No jasně. To je tak. No a můžeme se do toho pustit. Recept najdeš na www.teskomaschutí.cz. Děkuji ti za návštěvu. Já za pozvání. Přeju ti dobrou chuť. Dobrou chuť. A vám divákům taky. Dobrou chuť. Dobrou chuť.